Takže 192 nám vyšel. A nám vyšel, 180. 282 to je. Kolik? Ne, to musí být víc. By bylo 180, ne, 200. 200, počkej. 200. 282, nám vyšlo 282, tak. A vám? Objem. Objem, no, taky. Tak chlapi, jste frajeři, budete na videu, bude na webu, tak to je konsenzus, to je úplně super. 704 váh. Takže jste se zhodli, jste frajeři teda s make-up. Uj, ještě to, to je, to ne, je neskutečný. Jsme ho dělali tam. Tak to je neskutečný. To teda čučím, já jsem říkal, tady budou velký rozdíly a to bude tak 20-30 kubíků lítat. Víš, ale to je potřeba, když chceš, když mu nechceš ublížit, tak to prostě uděláš. Honziku, a je to jiné, to jsme se o tom bavili včera. Víš, my děláme odečet jinak a oni než mý. Hmm? To je tvůj interes tam? Tak je to paráda. Ale můžeme se s ním vyfotit taky. Teďka bude video, teďka jede, to bude na mým webu, to se potom podíváte na moje stránky. Ještě, běžte trošku k sobě, chlapi. Tak, bodování nejsilnějšího srdce světa zájmového chovu.